Aha. A to mi říkal, že skončí, já nevím, jak to má v plánu. Ej, Evo? Fakt nemáš ABčko? To by chtěl vidět. Že nemáš ABčko? Má z toho FPS nemůže natáčet? Jo, to je jasný ABčko, vole. Hej, ale já než se spavnu, tak jsem mrtvej, ty vole, to je takový nepříjemný, jako celkem. No, piči, vole. Hej, ty vole, Evolution zabil, Zorohlikára Evolution zabil Ajuška, Evolution zabil Zorohlikára, Evolution zabil Ajuška, vole. No, Je to, Evolution já zabil to říkám, že Zorohlikára. má, já říkám, že má ABčko. Ten je jasný, no. Ban. No už je to vyrendruj, ne? Jo, hapni to. A neupravit z kytary. No, vole. To je strašný. Chceš mi povedať, že on je taký skiller, Mario? Vybehnem na to samko, skundene. Ale co když měl Strouk měl taky jenom to? Co když měl Strouk taky prostě jenom skill? Jako ty a tak. Jo no. Proč si mám dal ban? Ty přece poznáš ABčko, když s ním hraješ. Oh.